Začalo odbahnění městského rybníka ve Volanově. Vodní plocha v části zvané Vápenka by už kvůli nánosům bahna nedokázala ochránit před případnými povodněmi. Ten rybníček byl dlouhodobě ve špatném stavu, byl zanesený sedimentem, který přitekl z těch výše položených polí. Když se podíváte směrem k požeráku, tak odhadem tam byla výška toho sedimentu až kolem 3 metrů. První odbahnění vlastně bylo před těmi 25 rokama, když ten malý rybníček vybagrovali a dotáhli to až tamhle do konce. Jo? A od té doby vlastně těch 25 roků minimálně, možná i 30, tady ta bahno je. Kdybychom to nechali, tak už by natekla voda za chvilku i po ty silnici. Za odbahnění rybníka dá město 2 miliony korun. Sediment nejprve prošel rozbory v laboratoři a po schválení se vyváží po domluvě s majitelem na pole, kde se pak zaorá. Do rybníka se následně zase vrátí ryby. Teď ještě v tom zbytku by měl být nějaký ten karas, nějakým tím kaprem, nějaká ta štika, až se to dodělá, tak se to znova bude zarybňovat, takže ta voda musí mít nějaký život. Jo, jinak to zazelená, to se začne kazit, ty sinice, a dostane to takový ten pach. Následně po odtěžení dojde k nějakým úpravám tady v okolí, k osetí travním semenem a podobně. Práce jsou v plánu do března příštího roku. Vybagrovat se musí skoro 5000 kubíků sedimentu.